rozhovory v plné délce, podcasty i časopis. To všechno a ještě mnohem víc můžete mít. Jděte na www.podporudvtv.cz Co bude dalším krokem, až 20. února Petr Gazdík usedne v ředitelně Gymnázia Duhovka? Dalším krokem, no tak... Náš... On, tam a, on tam asi usedne, nebo myslíte, u, u, že... Ne? Usedne, to není náš, jak jsem říkal, náš cíl, nebo naše cesta byla vyjádřit nesouhlas. My jsme to minulý čtvrtek předali vedení a teď už je to další co se stane je na vedení gymnázia, popřílej, nebudu říkat pořád vedení, ale majitele e, gymnázia, uh -huh. jak se domluví s panem Gazdíkem. My jsme samozřejmě s panem Gazdíkem komunikovali potom co jsme předali petici vedení, tak jsem i napsal e-mail panu Gazdíkovi, kde jsme osvětlili důvody, proč jsme tuto petici sepsali. Uh -huh. Pan Gazdík se se mnou e, domluvil, že se e, sejdeme potom co nastoupí e, na pozřadit našeho gymnázia a vysvětlí nám důvody, proč se v obou funkcích. Nebyla tam vůbec diskuze o tom, jestli pro, že z nějaké funkce odstoupí prostě jenom řek... Že spolu budete mluvit. Jo. jo. Uh, Ve směs se sepisují petice, mám pocit, protože ti petenti buď proti něčemu uh, jak vystupují, veřejně nebo neveřejně, a anebo chtějí nějakou změnu. Co by jako byl ideální stav, tak náš nebo věc nebo předmět naší definice je nesouhlas s kumulací funkcí. Není to osobní, kdyby tam byl pan jakýkoliv politik nebo jiná hmm. veřejná osoba, tak by to bylo sepsané proti němu. Náš cíl nebo náš předmět petice je nesouhlas s kumulací funkcí, kdy pan gazdík tvrdí nebo do novince vyjádřil, že to chce obě dvě funkce podle nás dělat na vedlejšák, protože bude mít na gymnázu zkrácený. Pracovní týden. Jenom, pardon, abychom byli úplně přesní, ta citace Petra Gazdíka z hospodářských novin je taková. Je to po dohodě se zaměstnavatelem, ten mi umožnil čtyřdenní pracovní týden a přesně jsme si stanovili, jak to bude fungovat. Já nebudu omezovat ani svoje poslanecké povinnosti, ani práci ředitele. To, co budu omezovat, je můj volný čas. To bych chtěl podotknout právě. On řekl, že čtyři dny bude mít zkrácený pracovní úřek a čtyři dny bude e, na gymnáziu a tudíž jeden pracovní den, protože i když zkrácí svůj volný čas, tak v sobotu nebo v neděli nezasedá poslanecká sněmovna nebo výbory jejichž je členem, ale takže jeden pracovní den nám e, jemu zůstane na práci poslance a to je potom, co jsem to diskutoval s dlouholetým poslancem panem Kalouskem, tak jsme se shodli nebo mi podpořil náš názor, že to je zcela nesmyslné a práce po a člena několika výborů, pan Gazdík je člen místo předseda ústavně právního, člen školského výboru je na plný úvazek, sám pan Kalousek to napsal i na Twitter. Co vám jako, z principu vadí víc? To, že by se možná nevěnoval z vašeho pohledu na 100% práci ředitele Duhovky. A nebo to, že by na, z vašeho pohledu na 100% neděla práci poslance? Obě dvě roviny. Ta petice má dvě roviny. První rovina je studentská rovina a druhá občanská. Jako studentská rovina nám vadí, že eh, na gymnáziu nebude, nebo, nebude se věnovat, věnovat eh, funkci ředitele naplno, jako především pan eh, ředitel, který byl i zde na DVTV. Hmm. A potom je občanská eh, rovina, kde nám vadí, anebo i vysvětluje, že funkci poslance bude vykonávat na zkrácený pracovní úvazek, když to tak nazvu, což my bereme jako dehonestaci instituce poslanecké sněmovny jako celku. Nespochybňuji vaši debatu s bývalým poslancem Kalouskem, ale m, víte o tom tolik, abyste mohli, jako vy petenti, jako usoudit, že práce poslance je práce jako full-time job. Není to čirou náhodou práce, která spočívá třeba v tom, že prostě nárazově při plenárním zasedání a při zasedání výborů to je o něco náročnější? To si nemyslím, jako když si člověk, my když než jsme se psali petici, tak jsme prostudovali, jak funguje program poslanecké sněmovny, diskutoval jsem to s několika poslanci i minulými, e, bývalými poslanci, a když jsme zjistili, tak. V práce poslance a ještě podotknu, že pan Gazdík je zvolen za Zlínský kraj. Ano. A část práce poslance spočívá v tom, že bude pracovat ve svým kraji, má i regionální kancelář ano. ve Zlíně, takže potom, co když. Si vezmeme, že práce poslanecké sněmovny nebo fungování poslanecké sněmovny je rozděleno, to si každý může dohledat, na poslanecký týden, plenární jednání, práci ve výborech, tak v tomto cyklu, když čtyři dny z každého týdnu bude věnovat uh, práci ředitele gymnázia, tak není možné, aby to stačil. I jednotlivé výbory, které jsou ústavně právní výbor, místopředseda je velice důležitý výbor poslanecké sněmovny, tak ty výbory nese se podle toho, Kdy jednotliví poslanci mají čas, to si každý může najít, a mm -hmm. je to pevně stanoveno, mm -hmm. kdy.